Tady se jde do cíle na trati 3000 metrů. Šlapej, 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 pojď, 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 pojď. Tak, poslední cíle. Já tak máme poslední dva závodníky na trati. Šlapej, šlapej. Oho. Ho, závod na 3000 metrů máme uzavřený. Ještě teda na dva závodníky, kteří jedou poslední kolečko a tři. Tak pojď, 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 pojď! Hohoho, mám to za sebou, hej! Tak, poslední dva závodníci. Ještě dva. Ještě dva poslední. Tak, dají to po 10 minut? Jo, to vypadá dobře. 8.35. Šlapej, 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 šlapej až do úplného konce. 8.40. Dají po devítku. Nádhera, nádhera. Pozdě.